Na let nastupuje Sobotkova formace. Babiš získává puk. Nahrává Sobotkovi, Sobotka vrací puk Babišovi a uvolňuje se do útoku. Babiš nahrávku vrací, Sobotka, Babiš, Sobotka, znovu Babiš, vrací Sobotkovi, Babiš, Sobotka. Vítáme vás zpátky v 500. minutě zápasu České republiky proti klientelismu. Reprezentuje nás v něm 165 poslanců, kteří se zavázali, že porazí korupci 9 zákony. Skoro je ale stále 0-0. Čas se nám krátí jako krejčířovi daně. Ale pozor, k puku se znovu probojoval Babiš. Ten předává Sobotkovi, vrací Babišovi. Sobotka, obrovská šance, Sobotka je zcela volný před bránou, napřehuje se. Ale jenom blafuje, posunul Babišovi, ten přihrávku pouští. Sobotka puk také nechce, nechává ho ležet na ledě a tváří se, jako by tam nebyl. Tak to je neuvěřitelné vážení. To tu ještě nebylo. Jestli tady se hraje hokej, to tu opravdu ještě nebylo. Nechcete, aby to takhle dopadlo? Záleží na vás. Sedněte si na tribunu a sledujte zápas na www.rekonstrukcestatu.cz.